Čus, vítejte tu zase na streamkosu z Call of Duty Modern Warfare lidi 2019 reboot. Lidičky na realism, což je úplně to nejbrutálnější, co tam je. A jak jste viděli včera, nebo kdo jste si koukal na záznam, tak je to jako brutální masakr lidi, je to fakt masakr. Na dvě kulky, seš mrtvej, jdeš do píči, checkpoint. Tak to tam funguje, jinak lidi, hele, přenastavil jsem trošku zase stream. Dal jsem jakoby... Tady, když dáte na video, tak jsem tam dal na 1280, 720, 1280, 720. Takže se právě snažím jako dostat k tomu, aby jsem si tam mohl, abyste si mohli vybírat vlastně to rozlišení toho streamu, protože mě to furt připadá divný, proč tam máte prostě jenom jeden, což u každého tam prostě můžu vybírat 480, jo. Potom tam je 720, 1080 a tak, prostě mi to divný. Proč to nejde prostě mě, ty vole. Takže by to mělo jít, kurva, a jde to každému i malým streamerům prostě, který nemá jakoby to obrovský toho partnera za těch 75 průměrně sledovaných lidí prostě, takže tak. To jsem vám chtěl říct jinak lidi, po Call of Duty, a co vám řeknu, už jsem to zrychlil, lidi po Call of Duty, GTA Vice City lidi, definitivní edice, lidičky, ty vole, hrál jsem to teďkon pro sebe. To je taková mrda, lidi, to je takovej luxus. Ty kokos. Normálně, bombice, kámo, grafika nádherná, songy taky. Všechno, jako upřímně, na tom PlayStationu mám PS5-kovou verzi, jsem si stáhnul. A je to fakt dílo, je to fakt dílo. Takže tak, co bych vám chtěl říct tomu. Jinak lidi, pouštím Call of Duty, pokračujem, čtvrtá mise, Proxy War. A jsem zvědavý, kam se dneska došlapu. Jedem. Tak, kamera je úplně v píči, jak vidím. Což ji hodím sem a já si budu muset zmenšit. Jop. Pa. Jop. Ah, dobrý, ta huba, už tam je. Hranec. Takže to by bylo, kamerku máme. Tady jdu. A ještě potřebuji tohle. Yes. Window capture, yes. Jo, ale tady to ještě musím přenastavit vám. Tady to vlastně ještě. Takže uvidíme, no, jak to bude šlapat. Sám nevím, upřímně, nevím. Mám to úplně odzkoušený. Dobrý. Takže nevím, jaký to poběží kvalitě. Ale chtěl bych to dát na 1080, no. Takže... Je potřeba někoho, aby jsem potom přišel a řekl mi, jak to sviští. V jaký kvalitě, ale potom mi to pojede na 720, si myslím. 3080 to jde taky, ale nevím, jestli toto... Dobrý kampaň. Rozumím ti. Rozumím cesky, všechno, dobrý. Tancos. Dobro, story mode. Jasně, proxy war, vím. Resume, ano. Jedem. Tady to načítání u toho to mě úplně docela zarazilo, jakože hodně. Že tady prostě máte takovýhle dlouhý načítání, jako na PS5, kurva, ty vole. Nechápeš, jako hodně nechápu. Ty kokos. Že prostě tady se to, ty vole, čekáš takovou dobu jenom tady na to, že se to načetlo prostě, tady by to mělo svištět. Ale tak to Call of Duty je vždycky mělo nějaký, jako jaký potíže. Já se... Prostě jako nedivím. Vždycky se tam něco našlo u Call of Duty, ale jiný hry normálně mají dobrý ten systém, jakoby, jak bych to řekl. Jsou kompatibilní, krásně všechno, načítá se do bomby, ale prostě Call of Duty, to je jasný, vole. A kdybych to měl podle mě na kompu, tak by to bylo ještě lepší, ale ty vole, ne, nemám tak nadupanýho kompa upřímně, abych to rozjel na ultra. A plus ještě do toho, aby mi to ještě utáhlo stream a tak. Tady to prostě já nepochopím, no, ty vole, tady to čekání. Feťácký. Tyhle, tady si něco někdo dělá. Jo, vlastně mám rád dělat ten gyrot. Gyroto z kebabí. Takže tak, no, lidičky. Takže jsem zvědavý, na kolik to běží, jakoby, rozlišení. Ale zeptám se někoho, až to bude. Tak jsem na to fakt zvědav. Jak to tam bude svištět. Svištět jako svišť. Jo, už je to tady. A jsme ve hře.
Počkej, tady za to jaký achievement, ale kurva. Tady to vím taky. Jo, ona mi dala to. Ty pičo, ale že to je kráva. Jinak počkej, mám tu úroveň, jo, mám tam, to teda vezmu. Jo, tady, čum čum čum, kámo. Já vím, že tady prostě, kámo, máš to. Máš achievement, že... Když proletí ta, když sundáš normálně hoši, tady achievement, když hodíš na toho řidiče, ty helikoptéry. Tu flašku, tak by to mělo, tak by... A já to mrdám. Nejde o achievementy. Jako jde, ale... Jo, jasný, crash helikopter. Máš to, ty svině. Tvoje, to je kokot. Že to fakt jako kokot, ta hra. To úplně vidím tam na tom dole, ty vole. Dobrý, by to mělo v pohodě. Kámo, moje muška je ještě lepší, ty vole. Jako nevím, čím to je, ale mám rychlejší mušku, ty vole, dneska. Tak já jsem se dobře vyspal, já jsem se pořád včera užíval jako prase. Nebo to je jenom zase, vole, chvilkový. Či to je ten kár někde. Já mám toho kára, more. Tady je, tady teď je potřebu. Tady tu zbraň. No, ale tak to není moc dobrá, že tady má ten. Potřeboval tady to do píči. Tak se vzmu AKčko. Se nemá moc to, ale mě to nevadí. Čumek tam budou nahoře, kámo. Samuel Jackson, bank motherfucker. Tak pojď. Ty vole, skárka, kurva. Skárka, snipa, miníčka a medkit, vole. Ty vole, já jsem to úplně čekal, kámo, ona něco řekne, vole, já jsem se posral. To je taková blbka, jej, ty vole, ona mi to řekne na poslední chvíli. Ona řekne pushing, kámo, tady to u toho nesnáším, ty vole, upřímně. Ona řekne, vole, že tam je pushujou, vole, oni, dementi, ale ona mi to řekne až, kámo, takhle pozdě. To prostě řekne fakt později. Jo, ono už to je hotový tady. No, ale vole, jako holka, ale já nevidím prostě přes tebe. No to je proti mě, tady ten kokot. Kámo, tady to je hrozný. To je hrozně k posrání tady to, ty vole. No, jasný, kámo. Ty mi to vždycky řekneš, kámo, pozdě, ženská, kurva, řekni mi to dřív. On řekne, že vole, pušou, ale odkud? Ty mi to vždycky řekneš pozdě, ty vole. Ta hra je vždycky opožděná, a on mi to řekne a už jdou po mně, vole. Tak ať, jako, ale dobrý, že tady fakt jsou ty checkpointy, no. Že tady fakt jako tahle, u toho Call of Duty jako cením ty checkpointy. Že každý prostě každou chvíli nějaký checkpoint. To jako hodně cením. Jako... No. Tady čum, tady to zjistím, no. A stejně, vole. A mi řekne, že pushing, vole, že tady pushujou. Ale, vole, jako, že ho říkáš to strašně pozdě, hočičko. No to není dobrý. To se mi nelíbí. No, jasný, vole. Granát. No, mi byl jasný, vole. Já jsem úplně asi, že ačum až zase pushing, kámo, on mi to zase řekne pozdě. Ty prostě nevíš, vole. No, pushing, teď mi to řekla. Jo. Jo, počkej, já mám vlastně tady to, vydrž. Ah, vy zmrdí, vole. Vyšcaný.
dobrý. Kámo, vole. Je tamhle jsou, pojď, už je mám. Oni jsou tam dole, ty zmrdi. Kde je poslední armory? Kámo, jak to mám něco vidět, holka? Já vidím úplný hovno. Já nic fakt nevidím. Ty vole, on byl pode mnou, kámo. Ty vole, ona tam nejde poznat, kámo. Tady prostě jde poznat, který je se mnou, který ne. To je největší píčovina tady na tom, kámo, že fakt nejde poznat ani ně. Ale dá se to udělat, ale prostě, kámo, ty vole, tady fakt nevíš, jako, nevidíš, který je mu, který je tvůj, vole. No, tady to, jestli seš ty se mnou. A prostě nevím, vole, tady někde bude dole. Tady to nemyslí je se mnou, vole, tady ten kokot. No. Pojď, ukaž se. A ty zmrdě, vole, jak to by vy. Ty krávo, těch tam je, kámo. Kamo, řve to jak piča, jako upřímně ta hra, musím snížit ty vole tu. Musím snížit, kámo, ty vole audio, hej, ty piče, to je šílený. Ty efekty, kámo, ty potřebuji aspoň na padíka. No, teď to poznám tady ty feťáky, že to jsou se mnou. Čum, jak mi to krásně jde střílet, úplně lehce. Že to není těžký ta hra, jenomže vole, já potřebuji vědět, kde je se mnou, kdo ne. To je pěkná píčovina potom, vole, když nevíš. Jak mám poznat, co je můj, vole. Já tam kam nic nevidím. Tamhle jenom. Zmrdě. Mám tě. Raketomet, kámo, to vidím, vole. Má někdo raketomet, zmrt. Jsem viděl, vole, ta raketa, jak tam letěla, vole. Jackson, Bankman, ty zmrde, já ti dám. To je hajzl, vole. To je mrtkoš. Kámo, ho nevidím. Prostě musíš úplně pomalinku tady. Ty vole. Jo, tady seš, ty hajzle, pojď. Granát. Ty jak mu střelil prdel. Tak to bylo dobrý, ale škoda pro mě, ty vole, to je mrtka, kámo. Ty vole, to je hrozný, já jsem udělal chybu, nevadí. Ale to máme dobrý, že máme checkpointy. Ty já tu misi udělám úplně easy. Teď to jsem se, ty vole, jako není tak těžká úplně ta mise, jak jsem si říkal. To je fakt dobrý, ty vole, ty checkpointy, no. Ty piče jsou rychle za sebou. No, ty zmrdé, vole. Takže tady, vole, jsem nevěděl, že oni půjdou tudy, ty sračky, vole. No. Odkud je? Kam to střílíš, kámo? Tak jsi zhulenej. To je smažák. Ty
Ty vole, to byl kajkoš, kámo, viděl jsi, ty vole, nevím, jestli jste to viděli, ale ty piču, já jsem úplně nas... Jsem říkal, čum co tady dělá, čum co dělá. Tududu. No, poles, třeba tě vidět. Já nevidím, kámo. A oni vylezou, já to vím. No jasně, že vylezou, vole, ty zmrdi. Ale. Dobrý, půjdem zpátky, co nám nejlepší. Realism, pojď. Musím dát, ty vole, mi neříkej, to může být tak těžký. Si ty ten chlast mi pomáhá, ty vole. Kámo, já nevidím, já ho tam prostě nevidím, já jsem buď slepej, nebo potřebuji brejle, vole. Já ho fakt tam nevidím, toho sráče, ty vole. Kámo, v té tmě, jak je tam tmavý místa, tak tam fakt nevidím, ty vole. To budu potřebovat brejle si koupit, ty vole. To není možný, protože to už jako není normální, že nevidím, vole. Prostě toho enemáka, vole. Pičo. Ty, já jsem úplně fakt slepej, jak patrona, kámo. Z toho počítače už jsem v piči. A teď vylezou tudy. Ty vole, pojď. Že tam ten zmrt bude. To je čurá, kámo, ono. Kámo, jak on může zabít ten, já nechápu, jak on může zabít ten plamen, ten molotov. Ty vole, ta hra si zase vymýšlí píčoviny. Ty krávo, dvě rány má z brokovnice, z čeho to dostanu. Jsi špět tuhej. To je, vole. Bang, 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 vole. Gang, bang. Obrož, pojď další. Kámo, co to je? On tady byl ještě jeden, ty vole. Ježiši. On tady byl ještě jeden. No to je kajkošňů. Si vole, to je šandor. Fakt pochcanej. Trubkoš. To je to hustý, kámo. No a co, jako, kdo mě trefil? Hajzle, vole. Pojď se. To je zmrty, vole. Teď to začne být hustý, vole. Zrovna teďkon, kámo, takže prostě... Ty pičo, dvě rány, kámo, jak to máš přežít, ty vole? Upřímně, jako některé ty části, ty jsou hustý, jak svině, kámo. Třeba tahle, vole. Nechápu, jako, jak může dobývat trafy, tady. No jasný, vole. Tady je jeden teda ještě. No jasný, vole, ale on přebíjí, kámo, on přebíjí, ty vole, to je debil. Já jsem to věděl, ale vole, on nepřebije ve vzduchu, ty vole, to je fakt faťák. Protože to je úplně lehoučký, ty vole. Ty kokot, vadnej, mastnej, Jacku. No, zase, vole. No a teď, vole, přebíj si v klidu a normálně do něj, pojď. Teď vím, že je ten blbec, vole. No, vím o tobě, vole, hajzle. Já jsem věděl, že tady budeš. Samuel Jackson, bang, motherfucker. Na, ty sračko, vole, na další, vole. Já jim dám, vole. Ty pičo, kámo, to není možný. Granát mě zabije, ty vole. Ty vole, to je mrtka ta hra, ty vole. V těchto věcech. Piči, zabije granát, zabije ti něco jiného, ty vole. Tady prostě, vole. Já jsem to měl krásně rozjetý, ty vole. Ty vole, kolik oni vydrží, ty smraděši, ty vole. Samuel Jackson, bang, motherfucker. Počkej, čepám na Instagram. Instagram oznámení. To je nějaký hovna. Maso. Jo. Dobrý. Všechno v pořádku. No a netref mě, ty vole. Kámo, on se tam zasekne o toho debila. Ty pičo, na tady to není možný. Já potřebuji do jiného místa. Já potřebuji po té pravý straně. Seru z kokosků. Čus, bus, autobus. Šundus. Jsem se, kámo, posunul teďkon hned. Na začátku, čum. Hned jsem to pustil a hned jsem se dostal dál. Jsem skoro na konci téhle mise. Musím se dostat do toho. Musím se dostat do toho hangáru. A je hotovo, kámo. Čtvrtá mise Proxy War. A co ty, jak to jde? Těšíš se na...
GTA Vice City. Po Call of Duty. Kámo, za chvilku tam dropnu, to se věř tomu, že to začne, vole. Proč to tady nejde vylíst? Třeba nechápu, proč nemůže chcípnout, kámo. No a schoř, vole. Pičo, vole, je tady. Těším se jak svině, hele, a ještě mám pro vás jednu tu, jednu zprávu, že v prosinci, nebo možná dřív, budu mít emoty, už jako udělaný, už nějaký profesionálnější, už mám jakoby človíčka na to, který mi to možná udělá, ale a docela za dobrý penízky, takže uvidíme, ale určitě už to bude lepší, hoši, takže už se posouváme trošku. Jako jsem rád i já za sebe. Takže tak, kokosku, takže se můžeš těšit tady na ty pecky. Takže konečně už. Jo, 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 jasný. A co kdyby to zabila už? No. Je to tam, kámo, hotovo. Hotovo, hotovo. Je to hotový, kámo, mise hotová. Ježiš, už tě možná hodil. Nice, pojď. Hele, a teď se ti chci ještě něco zeptat. Nastavil jsem si trošku, přenastavil jsem si rozlišení. Ale už tam nemám, že 1280, já jsem tam měl 1920x1080 a tamto se jmenuje 1280x720, takže jsem to dál spojil. Já jsem měl totiž jedno vyšší, jedno nižší. Na baseu jsem měl těch 1900 a na outpustu myslím, že jsem měl těch 1200. A nejsem si jistý, nebo v obráceně. A koukni se mi, hele, prosím tě, jestli tam to, jestli je lepší obraz a jestli hlavně můžeš přenastavit si to, jestli si můžeš nastavit rozlišení. To mě jaký zajímá. Víš, o tom jde. Jestli to jde jakoby nastavit si rozlišení, že tam není jenom 720. Pojď. Je zmrt. Jsem to úplně věděl. Hajzla, vole. Vole, zmrďák. A jsem to čekal, že tady bude. Mám granáty, obraz je stejný. Yes, 80 do 125, takže to tam je, takže už si můžeš vybrat rozlišení. Teďko, teď už si to můžeš jakoby vybrat. Říkám správně, konečně. Tak to je dobrý, kámo, jsem spokojený, ty vole, takže už si to můžeš tady nastavit. A 60 PS, no ty voláš. Bomba. Ježiši, ono to jde. Ty pičo, ty tady ta část. Ne, do piči, já tam nevidím, kámo. On se mrtvej, protože já, ty vole, já jsem tady úplně zapadlej. Kámo, jak tam něco vidět, proboha. Pičo, tank, kámo. Kámo, proboha, jak mám vidět ten tank? Těch 60 FPS jsem tam dál, no. Tak to je dobrý. Takže jsem rád, že by to mělo, jako by tam, by to mělo určitě teď být lepší. Ty víš, tak to jsem vůbec, já nevidím, kámo, pořádně na ty zmrdy. Helikoptéra, kámo, a jdem. A jdem, pojď. Ty pičo, teď kudy, kámo. Jo, už to letí. Hajzlové, vole. Navi zmrdí, vole, na. Pochcípejte, vole. Kámo, čum těch kokotů tady, ty vole. Čum, kolik toho tady je.
Ty krávo, tady to bouchá, má to drží. Ty vole, čum na to, kámo. To jsou jatka, je. Tady to normálně místní jatka, je. Čus, kamčo, serus. Čus. Serus, segra. Ty tady drtím Call of Duty na nejtěžší realism. Je to ten tank tady. A mrtvej. Má někdo RPGčko, kámo. Z těch zmrdů, vole. To tam také já seru, tak to je výborný, tak to jsou výborný Kejla a budu hrát celou sérii GTA, no budu hele. Je to tam hele kokosku, dali jsme dál. Budu hrát Vice City, budu hrát, hned bych dal asi San Andreas, kámo je to tam hotový. Já jsem to dál, hoši, jdeme dál. Jede se dál, pojďte. Jo. Ale já si myslím, že ten obraz je hezčí, jakoby kokosku. Hele, já si nechci kecat, ale ten obraz je takový trošku vyčištěnější. Jako možná je tam stejný rozlišení, ale to čistější. Nevím, hele, já to vidím sám, ale těch 60 fps tam jde. To vidím i sám, jakože to je hezky udělaný. Jakože to, co vidím já, tak to vidíte přesně vy. A jsem rád, víš co, já si chci furt jakoby vylepšovat ty streamy, co jde. Když to je tady ta. To je to čištění domu. Tady ten nejlepší mise, hoši. Nejlepší mise, ty vole. Že jo, hovna, pořádný Kejla. Ty chceš vlastně moderátora na toho, na Discordu, viď, by si chtěl. Kokosku, že jo, že by si chtěl. Normálně, hej, by si chtěl normálně modoš. Normálně moudáka by si chtěl, jo, moudáka. Normálně čištění baráku, jo. Chceš tam celý rozmrdat. Co dneska psal kámo Maty mu, ty vole, a neodepsal mi Maty. Jsem právě se ho chtěl zeptat, jestli ještě někdy pustí třeba stream, fakt jako jenom tak na pocket. A nějak ty vole se nebo nepisuje, no. To v prdeli. Je to v hajzlu, hochu. Tak pojď tancoš. Pičo, jdeme na to. Čistění domu. Nejlepší mise na světě, tu mám nejradši tady tu. Kamo ty vole, ale vypadá to hodně hustě teďkon. Že to koukatelný hodně dobře, no. Kámo, vypadá to hodně dobře, ty stíny, ty vole. Jako, kámo, jako, nevím. Myslím, že mi to trošku to... Já bych si mohl upravovat toho bota a jsem nedával mu Ted Hill. Jo, takhle. Taky finty, jo? Počkej. Co to je? Tak pojďte, čum. Jo, ty musíš zabít tady týpka, čum. Co tam udělal? Čím jaký svázal? Jaký svázal? Čekej. A jdou piči, hajzle jeden. Zkus něco udělat, jsi tuhej. Ti říkám, zkus něco udělat, tam je dostaneš takovou lepáka. Že to se nezbudíš, vole. Ty pičo, noční vize, kámo.
Kámo, to vypadá hodně luxusně teďkon, ty vole. Kámo, to jak z filmu, nebo když koukáš fakt někomu přes kam, jakože koukáš fakt ty vole na nějaký záznam. Prostě nějak, že jo, seš prostě reálnej, ty vole, to vypadá hodně dobře. To mi se hodně líbí tady to, ty vole. Když to má ty zpra... počkej. To je čurák. Tady vím, že nějaká mrtka tady, skovaná. Stačí jenom takhle, koukej, hele. To je hajzl, to je svině. To je takovej zmrt plesnivej, normálně. Pochcanej hajzlík. Ty vole, to je hajzl, ty vole, šajze. Jo, takže on je tady. Já potřebuji ho nějak vyplásknout, já potřebuji nějak vyplesknout. Mrtvej, dobrý. A ty, zkus tu pistol. Kamu ona vzala tu gunu, hej? Kamu, já tu svini chtěl zachránit. A ona, ty vole, ona to, ona vzala ještě tu pistol, hej. To je svině. To se nevěří, že on je taková kunda, že ještě mi vzala pistol. Ty vole, to je svinecha. Ty vole, vychýlá bombu, hej, za tohle. To je mršina. Kamu ona mě vzala pistol, hej. A ještě mi sníbla, ty vole. Ty vole, to je zmrt, ty vole. Ten je určitě, že to on má, nesmíš trefit jí, takže mi stačí zabít oba, prostě zabiju, vole, seru na vás. Zabiju jaký, taky jeho, vole. Třeba ona si vezme stejně tu pistol do ruky a ustřelí mi prdel. Ču na to, vole. Poles. Kámo, proč to nestřílí, ty... Ty vole, ta zase ta R2 normálně nemačká. To je prasárna tady to. Roku. Kámo, ta R2, já jsem vezmu kulomet, ty vole, já ti rozstřílím prdel. Teď se dívej, hochu, teď to nebudeš mít hezký. No, dobrý, a ty zkus vzít ten kulomet, jsi tuhá. Ta už je mrtvá, vole, teď jo. Co s tou krávou, když by ti vzala brokárnu? Ta grafika je super, je no, kámo, jako stojí to za to, ty vole. Jako je to hodně hezký, ty vole. No, jako mě se v tom poštelovala trošku přítelkyně právě v tom Twitchi, no, jakoby v tom rozlišení. Já furt prostě se snažím vychytat to rozlišení. Je ten příběh taky. Tak to je jasný. Ty vole. Ona se mi právě v tom trošku poštelovala a to a udělala mi to, no. Prostě kokosku, takže to, hele, já se furt to snažím vylepšovat nějak, jo, jako každým, prostě, ale je to, já myslím Call of Duty Cold War, ne tohle. Tak já nevím, he, já to nehrál Cold Wary. Ale chci si to zahrát Cold Wary, ale potřeba si to někoho půjčit, kámo, jestli to upřímně nechce do toho investovat. Já bych si chtěl koupit spíš Vanguardy. Ty Vanguardy, tu druhou světovou hochu mé, kolik? Zahraj si někdy Call of Duty, jo, asi nevím. Ale vůbec Cold War není nejlepší ze všech dílů, nejlepší je dvojka, Taito a ještě to a ještě Vanguardy, kámo, pravdě úplně dobře. Nerozumím česky. Já nevidím, kámo, přes ten prach. Kámo, vidí něco přes prach, hej. Sračko. Míro, neser mě. Jeeee. Vykcanej. Čuma, teď nevidím nikoho. Co ty tady zkoušíš? Hajzle. Já ti říkám, kámo, já bych ti říkám Vanguardy, nejlepší, hochu. Teď jako Vanguardy jsou nejlepší. Ty budeš brečet, až to doma je koupím a pustím si to a budeš říkat, ty vole more. Co? Kámo, co mi tam zabilo zase? Ty vole, to je Šandorova skřínka. Ty vole, co to tam bylo za Šandořinu skřínku? Čuma, jděte. Karma, já jí dám karmu. Zdarma, no, rozstřílej tě, no. Kámo, proč to mám? Já tam nevidím přes ten prach, kámo, jak mám vidět přes prach.
Ty vole, dejchej, ten prach, kámo, filtr. Dejchej přes ten prach. Já jak mám vidět přes prach, kámo, já si fakt musím počkat, až ten prach normálně se rozptýlí. Čum, musím si počkat na prach, vidíš to, že ten prach se musí rozptýlit, víš co, já nevidím, jako jsem v prdeli s tím. Já přes ten prach neuvidím, no, vidíš to, jak to jde hned vidět. Hajle. Jak to tam řve? Tady bude další. No a co tady bylo jako na mě? Kámo, jo, on je vpravo! Jo, ty jsi tam skovaný! Jo, takhle ty hajzlíku, no počkej, já ti ustřelím prdel. Počkej, tobě spadne hřebínek teďko, normálně hřeben. Do bytku jeden. Takže potom GTA Vice City, kokosku, ty se těš. Budeš doma říkat, jo, už to chci doma, už to pustí. Já jsem to chtěl pustit dneska, ale říkám, ty vole, dohraju tady to nejdřív. Kdy chci dohrát tohle. Víš co, musím v klidu. Kámo, kde je? Kámo, on mi zase trefí od někud ty nudy. On tady střílí přes zeď. No je tam ještě jeden, ty vole. Paznecht. No, tak. Co děláš? Zkus mě trefit přes zeď, já tě loupnu na krk. Kámo, kolik jich tam je, hej. Se respawnujou, ne? Jsi to na 4K, koukni. Počkej. Tak já ti dám 4K ještě. Ký Magor, a tam něco řek. Magor já. Clean house, tak počkej. Já ti dám normálně. Jo, zase ty Black Opsy. Dělej, co ti je? Kámo, co to je? Mi to má dělá, co chce? Display capture, window capture. Mám to ve 4K. Na 60 fps. Je, yeah. To je ta poslední mise. No kámo, to jako je to hezký, ale tady to je lepší. Tady to je lepší, kamaráde. COD, Vanguard. Kámo, tady to je tisícká lepší. Tečum tady na to. Tady to je kámo 50krát lepší. Tak to určitě čum na to, kámo. Druhá světová nejvíc. Čum, tady to tam nemáš. Čum, kámo, tady ty mise, ty vole, to úplně luxusně, ty blázne. Čus, Osvaldíku, serus, baby. Serus, vítej tu, zpět po 100 letech zase, vítaj. Teď tady čistíme, a kdo se ptal, já? To říkám tobě. Já ti říkám, že normálně Vanguardy jsou lepší. Kámo, už jenom v příběhově taky a v Cold Warech nevím, tam je dobrý ta válka ve Vietnamu. Tam to mě jediný táhne, kámo, jinak fakt jako fuck you. Ten díl jako zahrál bych si ho, ale není tomu jako, že bych ho úplně chtěl, že se z toho počúral. Bych to jako chytal normálně pissing. Co tam řeje? Hamle tě mám, ty zmrde. Ty vole, jak mi Dumy tam trefil. Kámo, to je hrozný, on tě tam trefí, on je od někud. Feťák jeden. Nevím, od někud, prostě od někud mi ta rána přiletěla, nevím odkud.
Karma, já ti dám karmu, neser mě. Cuh, hlavu. Zmrdě, vole, já vím, že tady bude střílet, čum. Ty jsi ležel v psí hovnech? Jo, už jsem tam ležel. Normálně originál. Jaký žumpák je tady? Origina normálně se tam válel ze strany na stranu a kdo ne. Kámo, všichni jsme byli v hovnech. Mně říkej, že jste tam taky nebyl, Osvalde. Ty bude říkat, že jsi tam nebyl, ej. Mě výjimečný kluk. Říkej, že jsi tam nebyl, ej. Čumpáči dlá, jedem. Totální Kayla. Držu bu. Já vím, že ty na mě vytáhnej zbraň, ty zmrdě. Ti nevěřím ani ty vole tu čepici. Hajzle. Jsem ní nebyl v hovnech, no, tak tchu, kecáš, vole. Nevěřím. Ah, hele, Price. Captain Price. Lokaci vlka. Ale kámo, je to lepší, kokosku, neříkej mi, že ten obraz není lepší oproti včerejšku, kámo, já to vidím. Je to fakt, kámo, běží to hezčí. Že má nedělej čipky, hej. Alex. Chci něco říct, tak říkej, že chceš Skero, ne? Koupit. Commander Algala, Gatala. Normálně, fakt jak film. Že on je, jo? Ty vole, neblázni, Osvalde. Jsem nečekal. Takže ty vole, další mise už šestá. Keep my word. The invaders of my country have no regard for human life. The gas kills all. No dobrý furt. On ti nic neřekne, on. V ulici, kde bydlí, se prý mizí. Lidi, normálně, no a je tady, mažu. A do koše normálně. S nima. A já normálně házím do koše všechny, jenom tak. A vymazat, čau. Ti dám kapitáne Price. Hele, kokosku, ale budu tě potřebovat. A i to. Navrhneme nějaký ty emoty, kámo. Hele, já mám návrh na to. Jakoby mám svoje už návrhy, jakoby, co si budu chtít dělat. To způsobuješ ty, no. Tak to já vím, že to dělám já. Ty jako, a kdo myslíš, že to dělá, jako? Osvalde, řekni, kdo myslíš, že to dělá. Naschvál, hej, jestli ti to na, jestli ti dojde normálně. Jsi takový frajer. IQ dva míče. Já vím, že ty jsi jeden z nejchytřejších. Ty pičo, pojď. Prostě udělej jeden, si chci, kámo, kvůli tobě to budu dělat, ne? Origina, co? Hunting party, lovecká party, tak jo. Já mám jako už na ty, na suby, mám určitě vymyšlený. Už jakoby na tier 1, na tier 2 a na tier 3, to už mám vymyšlený, to je úplně easy. Potom mám jakoby a žádný pošťácky nebudu mít asi, ale bude to všechno ohledně samuraje a takhle. Dělej emote prd. Ti dám sraní, hej. Jo, srací, ano, možná, udělej emote prd. Hele to, ale až možná, až budu mít víc sabů, kámo, tak to udělám, jako ty základní, ať jsou aspoň nějaký, víš co. Ale potom tady to už jsou většinou emoty, které jsou jakoby až když budu mít třeba víc, třeba 30 sabů a takhle tady na kanále. Ale ty první emoty ať jsou prostě nějaký jakoby dobrý. Tady to už jsou většinou takový ty, co už nevíš. Máš vymyslet, jak se říká. Kam? A kde jsou ti lidi? Mrtví, ne? Nebo jako myslíš ty, co říká, že mažu, jo? Tak ty jsou v popelnicích, vole, rozházený normálně na skládkách.
V hovnech, tak. Ty piču, co to je? Stíhačky. Fire in the hole. Kokosku, a když tak budeš mít už dva díly vlastně toho, Call of Duty. Budeš tím vlastně ty už na tom YouTubeku. Takže teď vlastně by tam měl být první díl, druhý. Hele, já to vidím tak na 6 streamů tady z toho. Bude to, jak to půjde, no. Jako, hele, jsme skoro v polovině hry už, když tak řeknu. Ona ta kampaň je krátká docela, jako hodně krátká. Počkej, jo, tady jsou ty pasti, kámočům. Co na to ty kokot? Co ty pasti? Co ty pastičky, čum? Jo. Hajzle, vole. Si myslí, vole. Sportu, yes. Ale kámo, říkám ti, na Vice City, hochu, tady věř tomu, že to bude peklo tady. Tady schoří tady ten stream, kámo, na Vice City. Mariňáci, hněte se. Do prdele. Co se ti stalo? Má čípek. Prdeli sraženej. Brutálně. To je čurák. Drunk stream bude. No já přemýšlím, že bych si něco koupil k tomu. Já si k tomu koupím nějaký pivečko. Dáme nějaký special pivínko, bychom mohli dát. Jako já ti říkám, kámo, ty vole. Remaster, kámo, Vice City, kámo, na hře, na který jsem já vyrůstal. Oši, to bylo moje první GTA, který já jsem kdy hrál. Na tom jsem si úplně zamiloval, tak to musíme jako trošku nějaká oslavička, ne? Ty vole, jaj pifo. Jaj pifo. Normálně, čum. Šašku. Šašku, šašku, čum. Šašku, šašku. Krysismus, já zase mám krysismus, vole. Vole. Normálně, krysy. Zase tě kousla Krisa, ne? Zase posraný Stuart. Zase ti dal Stuart normálně kousané, kousavec, normálně original bite. Nemáš furt chrápat se Stuartem, vole. Jsme ti to říkali. Tu píčou jsou tady. Nestůj tady. Jo, jasný, to by se to říkal, ale ty blbečku, když ty vole. Tady je, vole, kulomet, vole. No jasný, bože, 30 minut nehrálo se 0% a nahrálo se 0%, no, tak to asi bude na dlouho. Kámo, co to tam jako bude, take cover. Jo takhle, počkej. Jsem dal jedničku. No jdeme. Ej vole. Jím hovno. Amo. Ty vole, já tam nevidím. Ale ne. Krysismus je virus, mě nepokousala Krysa, no ale tak jako když to vidíš v tom názvu, krysismus. To by tě mohlo. Jakože jsi Krysa, myslíš, jakože jsi Krysa, jakože někoho práskáš? Nebo jak ty to myslíš, hele, ono to má víc smyslu, jako. Tady mě nenachytáš na sír, kamaráde. Buď jsi Krysa, jakože prostě práskáš lidi. Jsi těžký práskáč. A nebo jsi Krysa, tě kousla Krysa normálně a udělal jsi si z toho ty krysismus. Máš ty zmrde. Ty jsi vybrá chlapečku. To je čurá, kámo, ty vole, to je hustý jak svině tady to. A nevidím, kde jsou všude. Mr. Tříska normálně, no říkám. To byl Tříska normálně, krysák. Želvy ninja. Kámo, nejlepší, kámo, Želvy ninja, ty vole, starý hoši. Ty vole, to byly pogis. Kámo, želvíci, ty vole. Byli tak luxusní na svoji dobu. Kámo, ho nevidím, já prostě nevidím, odkud co jde.
ty vole, já tam nevidím. Já mám rád ten film, ale podle toho... Ty píčo, je labrat osval, čum, ale kámo ten. Čum kámo ten alert. Holchu má alert velký jak můj pes. Kokot. Velký jak můj kokot alert, hej, ty vole. Kámo, má přes půlku v obrazu. Ty píčo, má alert jak kokot. Tak teď to bude lepší, čum. Ty vole. Kámo, se mi všechno totálně zvětšilo, hej. Normálně to chytlo objem. Čum, počkej, co to je? Čum, teď by to mělo malý. Jo, dobrý, už to funguje. Co zase chceš, kurva? Co zase chceš, kurva? To jsem zvětšil já. Já ti zvětším možná tak hlavu. Ty vole. Z1. Pojď. Pojďme, to musíš takhle prosvištět. Ty vole, já tam nic nevidím. Dej mi maso, mor. Ty bys si chtěl maso, dostaneš. Zkažený normálně, po mně. Dostaneš zkaženku. Normálně ti zabanu. No kámo, ono jo, hele, bacha na Twitch, kámo. Ono, jak máš spoustu účtů, kámo, tak ono si ti to najde. Ono ti ten Twitch to i to. Zabanuje ti, kámo, prostě všechny ty účty, i ten aktuální, jako bacha na to. Jako tohle by si taky, kamaráde, hlídal. Když si uděláš 50 000 účtů na jednu IP adresu, tak ty vole, tak to není dobrý. Oni nejsou dementi, víš co. Jeden nalákáš na sír. Tak pičo, on se dostáš dovnitř, hej. Hej, jaký MG, vole. Já bych rád, ale vole, tam stojí nějaký vandrák. To je nějaký vandrák a nevidím nic. Já potřebuji projít jenom, já potřebuji tady vandrovat. Vandr normálně, hej, vandr. Thunder, čemu on tam sede ten vandrák? Kamo, než on to hodí, tak dostane dvě rány do hlavy. To je fakt farach. Kahír. Máš poníkovský maso. Ty vole, ty mi dáváš, já ti dám poníkovský maso, ty vole. Já ti dám čípky. Hele, čípky jsou nejlepší. Ti bude pole prdel, vole. Čum, co, ty vole, tady je, kámo, jak se tam dostat? Kámo, tady je samá, tady to je samá ta, ty vole. To je samá, vole, Palestina na hubě, vole. To není dobrý, no, s ní dostanu hned raketu. Jste fakt hodní. Jste fakt na mě hodní. Z Activisionu. Hajzlové. Jste fakt svině, ale spíš. Ne. Ty vole, ho nevidím, já nevidím! Já potřebuji nahoru ten sniper, takže to je dobrý, tady máme snipu. Já potřebuji sundat ten kulomet nahoře. To MGK. Ty vole, to je hustý, kámo. Lapras. Ty vole, to je kunda. No to rozstřílim, prdel. Počkej, Johnny. Ne, čum na to, kámo, nejlepší místo na světě tady, čum. Čum na to, bráško. Je raketomet, vole. Mám ty krpla, vole. Vybaj střílet bazukou, ty zmrdé. Už nikdy víc. Já nevidím, kámo, já prostě vidím kulový. Poníkovské, jo, máš maso poníkovské, hej, dej mu nažrát kokosku, ať se nažere. Už má hlad, nemá vsteklina. Ruka po operaci, normálně. Ty pak tam něco vidět. Kam on je furt někdo tady drtí. Ale odkud? Máme za lembaz, hej.
Tamhle je zmrďák. Ty vole, tady je čo? Kouřák, bole. Ty vole, to je bimbás, lembás. Jak se to mám dostat, kurva? Utíká pryč. Tumbor, co to je? Počkej, ještě jednou se na to podívám. Filtr. Jo, kámo, tak to je dobrý. Tady ten je docela dobrý. Ten se mi líbí. A nebo je dobrý ten, co mám já? Ten jako by necky na té úvodce, ten mi jaký docela se mi líbil. Lembas. Hlavu jak lembas, hej. Dobrý echo. Staneš echo do huby. Já to musím oběhnout. Já nemám smoky, ale... Ty pičo. Si počkat. Pojď sem. Tak pojď sem. Já tě vážně milujem. Vlastně přebíjej, vole. Bum, žbouchni. Jaký granát tady byl. To je zmrďák. Pičo, dostal jsem jednu do headshotu, nejdu k tobě, pojď sem. Co mu neřek? Tak co je, vy zmrdi? Chcípnete? Třeba ti prděl, blbečku. Dobrý, jdem sám. Kámo, já jsem tady. Sekám to jak mačetu, ohu. Zmrdě, vole. Ty dáme, že tady zmrdí. Proto otočím tady to i na nějaký realism. Žádná úroveň pro mě není těžká. Neserte mě. Můžu kolikrát chci chcípnout, ale já to nikdy nevzdám a dám to. Na mě nic. Čipky. Čekaj. Smrdí mi tady něco. Piču. Kámo, jak tady to mám jako projít, mi řekni. Jo. Si radši kulky. Už pek kulky. Dobrý. Dobrý, šla. Chlapci, pojďte nahoru. Můžete jít. Nic no, ňube. Ty kobe, dobe. Dobrý, ty být ochucen. Ty chutná normálně. Ty výborně. Tady normálně cistit. Cesty. Normálně targety. Hlavu jak target, more. Co si myslíš, jako, že tady schováváš, ne? Jako, že jsem tupec, ne? Jako, že... Trubka roku, ne? Mi říkají náhodou. Náhodou normálně trubka roku, ne? Jako, že... Ne, já jsem kokot, já jsem fakt debil, trubka roku 200. Už dobrý. Osval, děkuji, že mě stejně zabíjí, že si, kámo, prohazuješ účty. Ty si prostě prohodíš jeden účet a hodíš to na druhý, kámo. A hned se takhle baví se sebou. To se mi, kámo, nejvíc líbí, ty vole, na tobě. To jako obdivuju tě, kámo.
Fakt obdivuju. To jako máš můj respekt za tohle, ty pičo. To si myslím, že i kokosek ti na to teď něco napíše, kámo, to ti říkám já. Že to je jako obdiv jak sviň. Já se nebavím sám se sebou. Finta ne. Bavíš třeba kolikrát tady píšou dva účty, vole. Je minule, jak jsi psal za ty lidi. Mám jenom, jo určitě. Piču, mám dobře drtěj. Kamo, ty tam hustě drtěj. Dobrý, čistota. Radši za tank, to je nejlepší, kámo, jak to dělám ve válce? Jistě za tank. A měl by umírat všichni. Kámo, kdo... Co? Kámo, ten tank to nezabíjí. Tak tomu věřím, jak kdybych jen 50 metrový pele. Ne asi. Normálně dvoumetrák. Já mám 100 metrový, a taky. Normálně mi nikdo nechce furt věřit. Ty vole, nějaký mrtky tady. Come get some. Mám sem, vole. Tady by mě nikdo neměl vidět. Tady je čum. Čum na ty exoty, vole. Ti dámy zmrdí. To je chapcí. Ty vole. Teď mi přišla nějaká snipa. To je píčovina, čum. Teď to bouchne. Come get some. Co kdyby si už běžel? O, raketomet. Ne! Kamu, já nevím, odkud to jde. Já fakt nevím, odkud jdou ty střely. Já potřebuji, odkud jdou ty střely. Normálně nevím nic. Jsem slepý, jak vandrák. Už dávno mrtvý ten, kdo streamuje Alien. Normálně vetřelec versus Predator jsem. Já jsem vetřelec, hochu, ty pičo. Já jsem ten Predator. Čekaj. Já potřebuji ten život. Kam originál headshot, brácho. Další headshot. Ne, to je čurá, kámo, jak mi to ustřelilo pracky, kámo, tak teď jsem se lek i já, hochu. Mě to má ustřelilo ruku, ty pičo. Já mrtvej nejsem, já jsem živej. A mi to ustřelilo pracku, ty pičo. Ty vole, to je mrtka. Potřebuji se na ně vidět. A ty zmrdě. Jsme v nemocnici. Ty vole, tady mají hej dva. No, vidíš to. Ty byly RPGčka, kámo, čum. Mám pro tebe přezdívku. Co? Malej čípek? Nebo jakou přezdívku máš pro mě? Jedině, beru malej čípek. Ten bych chtěl. Do přezdívku jsem se zamiloval. Hranec. Ty vole, kámo, to tam jich je ale. Jo, tady je granátomet, tak to berem. Počkej, to je upilovaná brokovnice, ne? Vlastně, pak hovno.
Trezně hovňous, ty pičo, dobré, dobrý jazyk kolám, bracho. To bouchnu, čum. Jsem to úplně věděl, že bouchnu, kámo, já jsem to úplně věděl. Protože tam byl ten granát a už jsem jeden držel v ruce. To je špatný, takhle jsem... Ty vole, já jsem se úplně bál, až mi to ustřelí kaďák. Tak asi mi to ustřelí tu prdel. Jeden. Druhý. Hele hoši, kdybyste šli do píči, jako sundám. Ale jako jak to mám vidět přes ty šandory. No vidíš to, já to tam posypu, ale vy jste úplně blbí. Jako já bych ho zabil, tak, vidíš to. A hoši, já to zničím jako, ale v klidu. Chci tady do píči, ale. Musím dělat za vás, chlapi. Ty vole, dobrý, trefil jsem ho. Kámo, já všechno dělám za ně. Na mě, že tady mám celý tým, ale na hovno. Pak hovnu jste. Jste totálně hovnu, kámo. Všechno dělám za vás. Ty vole, ještě tam je jeden. Kámo, kde tam je? No nevidím. Je tady je. Teď nevím, jestli jsem ho sundal nebo ne. Nesundal. No a mám tě hajzle. Já chci už GTA Vice City. Neboj, bude potom po Call of Duty. Po Call of Duty ho máš. A já se na něj taky těším, protože já ti kokosku říkám, kámo, ta grafárna. Ta grafárna, kámo. Ty píčo, říkám ti, kámo, už nechci hrát starý, hele. Už upřímně řeknu jenom svůj názor, nechci hrát tu starou verzi, kámo. Tu starou verzi už bych asi nechtěl hrát. Jako kámo, po tý nový, to je prostě... Ten nesrovnatelný, kámo. Ty jsi to už hrál, jo, hrál jsem to Vice City, kámo. A mám rozehraný. Teď opařím, kámo, ale... Ty krávo. Takový péčko, hochu. Jako je to fakt super, kámo, je to brutální dělo, jako. Vidíš tam, kámo, úplně krásně detaily všechno, ty vody a všeho, ty vole. Ty zmetku jeden, no tak já si to koupil. Ty pičo. Tak to bylo pěkná mrtkovina na mě, jako. Čípky, hochu, ty vole. Ale dobrý, máme to postřílený. Všechno jsem dělal za ně, za zmrdy. Hlavně, že mám Team Tactics. A říkaj, že jdu od začátku. Dobrý. Máš takový štěstí, jak bych dělal loket. No jasný. To otevřu vlastně. Já by to taky nevydržel. No ale já jsem, kámo, nebudu kupovat tu krabičku. Seru na to, vole. Já si, kámo, radši koupím digitálku, víš co, hele. Mně už je to celkem jedno, jako, víš co. Já hlavně zase tím líp, aspoň potom budu mít na jinou, až nebudu mít tolik zamrdaný ten. Aspoň budu mít víc místa na další krabičky, až to až budu kupovat. Třeba už taky mám zamrdáno v tom. Jak se to jmenuje? Jak ve skříně, takže já už taky potřebuji místo. Hajzle. Granát. Ty vole, tam jich je psů, ale. Tak to budu muset snipit. Je na snajpera tohle dělaný. A poles, ty svině. Jeden. Ty vole, on, kámo, střílí, kámo, on střílí naslepo a mě tě trefí, kámo. Ty píčo, to je fakt v píči tohle. Ta hra, ty vole, on tě fakt trefí naslepo, ty vole. On má jde no scope, kámo, a mě tě dává, hej. On tam stoupne, to je debil. Tam nelez, já potřebuji vidět na tu hlavu.
No, ty zmetku, vole. Konečně někdo normální, ty vole. Že tady někde byla ta táta, mina. Ty pičo, ovila, odlaď. Dobroš. To je mrt. Ty vole, já nevím, kde jsou, ty vole. Abych umřel ve válce, abych týpal jak dobytek. Kokosko, já tam pustím, kámo, já to na konci streamu pustím. Rozbrečel jsi se u filmu někdy, jo, rozbrečel. U jednoho, kámo. To ti řeknu přesně, který to byl, vole. To byl ten Bílé peklo, kámo. Myslím, že Bílé peklo, jak on utíká z toho, z té Sibiře do Německa zpátky. Kámo, to jsem se u toho rozbrečel, vždycky konec, kámo, dojemný jak svý. Jak on ten týpek jde pomalu 13 000 km, ty vole, prostě ze Sibiře, z Ruska, až do Německa, kámo, zpátky, aby by prostě splnil, jakoby, to já nevím, ona se prostě ta holčička přála, aby se táta vrátil na Vánoce, kámo, on přesně se vrátil ještě drej den, ty vole. On šel, kámo, 13 000 kiláků, hoši. Přes tu zimu, ty piča, dostal se, no má do Německa zpátky, ty vole. Moje borec, kámo, tohle, ty zmrdě, já ti dám. Jako já si myslím, že to někdo z vás zná, ale fakt stáhněte si, to je to dobrý film. Prostě týpeček, ty vole, cestuje, ty vole. No mestře, je to zabiják, kámo. Já u Arcane, ty vole, on u toho. Ty pičo, ne, on tam nevěděl, že tam je ten smrt. Včera, ty pičo, Arcane, tak ty seš lolkář. Ty seš rozený lol, lolkař. Lolečkář. Tak to je jasný, to musí se rozbrečet u toho, co máš rád. Abych já se rozbrečel. Ty pičo. Ty vole, já tam nevidím. Já nevím, kde jsou ty zmrdi. Mu vystřelím oči. Vezmu kudlem opícha a já u televize. Do televize, ne? Jsi chtěl říct. Ty vole, mírá jednu ránu, je. Ty vole, já jsem to měl vědět. Kámo, on si tam jenom přišel mi dát ránu, ty vole. Hajzli, hnusnej. Tak polez, vole, nebo tobě už. Se trefíme za sloup. To jsou borci. Týpek se prostě trefí za sloup. Ten film, ale i ten, který hrál Lolko, tak to pochopí ten film. Jo, tak věřím, já jsem ještě ale neviděl Arcane, jo. To viděli jenom pár lidí. Já nejsem jeden z nich. Ty vole, ty zmrt. Ty dám stysko, až ty kundo. Já ho prostě ještě neviděl, no já nemůžu hodnotit, jo. Duga. Hajzle, vole. Pane, to bylo nastražený. Pane, na netu je ten free, jo, vlastně, kouknu. Když nemáš Netflix, já mám Netflix, kámo, asi ho platím furt. Každý měsíc. Co ti je? Žádný achievement. Platím si full Netflix, kamaráde, už jenom kvůli s dubbingem.
Zaplatím si to už jenom kvůli přítelkyně, třeba ta na to ráda kouká, jako na ty filmy tam a seriály. Ty vole, jak to mě vědět, že tam nějaký kajko, že něco řeknou a vždycky nic tam nevidím. Tady je čurák, vole. Ty pičo, který dobře vyletěl po větří, pojď. Dám ty sračko. Obrož. Ale už vím, jak funguje Call of Duty, jakoby nejtěžší úroveň tady, prostě tady se musíš hodně skovávat a taktizovat jak dobytek. O tom to prostě je, vole. To je prostě dobrý do Warzone tady ty skilly. Brož. Ty vole, co netrefíš? Ty debile, bych tě střelil do hlavy za tohle. Ty vole, on ti tam proběhne a on čumí na zem, ty vole. Prase jedno. Ty vole, měl bys si zhlídat, kamaráde. Jako to není normální, že ty vole, oni jsou úplně blbí. Jsou blbí jak vandráci. Víš, že tady to bude hustý, kámo. Sedni. Lehni. Já mu nevěřím, kámo, zbiju. Ježiši, on byl fakt, kámo, on byl fakt civilista, hej. Já jsem mu nevěřil, kámo, protože vidím, vole, ten, přes tu hubu, tu sračku, co má, vole, tu Palestinu, vole, nebo co to má. Tady tomu nevěřím, prostě. Ten pytli, vole, co tam má. Nečeš 90%, jo, tak to je hodně dobrý, no. Tak to je hodně pogísek. Kamo, já nevěřím. Ti říkám, tady to je mrtka. Hoši, hnete se jak granát. Děláte jednu píčovinu a říkám vám, že vám vyhodím granátem, vole. Tady tomu nevěřím, kámo, čum tu výbušninu, jak má na sebe ty náboje. Tomu nevěřím ani mnos mezi očima. No, co jsem to říkal, vole. Jsem to úplně věděl, kámo. To věděl, že to bude mrtka. A tady tento samý čum, ne, nemá náboje. Nemá zbraně. Ty vole, tam je ten, tam je do píči ten MGčko. On je tam břeskovaný. Hajzla. Ty vole, jsem nevěděl, že jich je tady 50 tisíc, kámo, tam jich je úplně jak nasráno, kámo. Tam jich bylo jak, sekám to jak mačetu, hochu, tam jich bylo hodně, ty vole, já jsem to nevěděl, že jich tam je až tolik. Tam bylo takových, ty vole. No, oni jsou tady ty zmrdiskovaný. Tak pojď. Pojď tu zmrdě, pojď. No poléz, vole. Já vím, že tady seš, vole. Tak já už mám granáty. Kámo je tady skovaný, já to vím. Tamhle je, čum na něj. Jeden.
Kámo, čum, jak to tam sypou, je, jsou šílený. No vidíš to, boom, poprava. Teď. Brož, jeden. Jdeme na zem, jdeme na zem. Máš to, hajzle. Ty vole, už zase. Ty vole, trefuj! No jasný, cover, vole. Hajzle jeden a mám tě. Jseš tuhej jak někdo druhej. Čůzo, pitomá. Čiže jste se dostali přes tu? Kam jste se dostali přes ten tady přes to? Obrož. Jako jo, přeskočili jste to, ale ty vole, jste taký borci, jej. Taký pugmans. Další. Obrož, obrož. Stačí to jenom rozstřelit, ty trubko. Jo, tady je ten kokot. Že jeden. Dva. Tři je on, vole. Takže tam jsou tři. Tak pojď. Tak. Jo, on to vezmu bokem. Tak pojď. Někde ta bomba, jo. Jo, musím toho vlka zničit. A mám to. Toho. A je to tam. Vojtaha. Kámo, Modern Warfare, tu kampaň jsem dohrál a podle mě super. Hele, kámo, to Modern Warfare je dobrý, já to mám taky rád, hele. Já jsem to hrál až třeba po třech let. Po dvou letech, kámo, to hraju, tu kampaň. A teď to hraju na nejtěžší, kámo, ty píčo, na ten realizma je to docela masíčko, hele. Hele, máš i multiplayer, mám. Mám i plusko, že můžu zahrát s někým přes PSko. Takže víš co, takže máme vlka, kámo. Takže máme další misi. Jako je to fakt dobrý. Si můžeme zahrát, můžeme, klidně. Není problém. Se domluvíme, hele, stačí se jenom domluvit, hlavně se vždycky stačí mi napsat. Já jsem zjistil, kámo, u vás, že když chcete se mnou zahrát, tak mi prostě nenapíšete na Instagram. Prostě, mi napište, no a já se s váma domluvím a zahrajem. Tyve, tady tam je dobrá kunda. Háři. Jasně, jasně, šéfiku. Ale chtěl bych si zahrát ještě Vanguardy, hele, Vojto, jako mám v plánu, kámo, si koupit Vanguard. Jakože fyzickou kopii. V
krabičce, protože kámo, ty Vanguardy mě tak zaujaly, jsem na to koukal u Agraela, kámo, a říkám, ty pičo, další dobrý díl, kámo, konečně. Jako i Cold War bych si zkusil. Warzone, no tak to hraju, to taky s kámošema dávám. Ty, tady ta mise je kundovská. Tady ta mise, kámo, je o sniperech jenom, ty vole, to je mršina. A ah, hele, Price. Embassy. Tak pojď, ambasáda. Kerem, ty vole. A jdem na to. Ty kokosa, už by to chtěl skočit. Dělej, Pricey. Ty krávo, rak. Jo, domluvíme se, stopro. Ty krávo. Dobře mi. Pozdravíš, no teda Vojto. Ne asi. Vojtíšku. Hele kokosku, já ti udělám radost, kámo, hoši, já udělám radost tady kokoskovi. A takhle hoši vám, já mám ke konci streamu pustím na chvilku kámo GTA Vice City, hoši. Jak vypadá graficky, pičo, hned chcípnete kámo. Já vám říkám, pustím vám to nakonec kámo a říkám vám budu orgáče. To co uvidíte za grafický vylepšení. Kámo, já vám hned nakousnu, na co se budete těšit po Call of Duty kámo, ty vole. Budete říkat, ty pičo, já už to musím jít doma kámo, říkám vám nejlepší dárek Vánocům, kupte si to. Kámo, i pod stromeček by to, až vám to rodiče koupej, ty vole, luxus. Už jenom z důvodu nostalgie a ještě vylepšení. Nezdárek. Čekaj, co to je? Tam jenom tady tu zbráně. Ježiš, co je? Ježiš, já jsem vystřelil omylem, no, jak jsem zmáčkal omylem R2, bože, tak se poser. Blbečku. Poles. Ale starý díly o mě neskončí. Ale tak to jo, jako starý díly, to taky neříkám. No starý díly ne, to je prostě, to jsou starý díly v novém kabátě, že jo. Jakoby ta starý verze, ta jasný, vole, ty jsou jaký nezapomenutelný, jako na něčem jsme vyrůstali, že jo. Čum na ně, ty pičo, čum tady. Řezník. Pičo. Kum na to, kámo. Ty jo, jak tady drtěj, ty zmrdě. Musí zabít toho bučra, vole. Furt. Tak to je jasný, kámo, kdo mi jde. Já mám i tady starý Vice City furt. Co ty je? Ty zmrdě. To je zmrt. Ne, to bylo na schvál, to je hajzl. Já si to nepamatuju, Albert Einstein, no jo, vlastně. Takže to bylo fake, on se tady zabije. Jak už si to nepamatuju, ty vole, to je kunda. A jdem. No, ale si mu zabije tu ženskou, je toho chlapa. A zabije klidně oba, vole. Ještě jednu ode mě, zmrde. Zabijej to dítě. Už si to nepamatuje, já si to nepamatuju kam zhrál před dvěma rokama. Hoši, já jsem to nehrál dlouho. Já už taky nevím tu kampaň jak celá je. To je, nepustím tě dovnitř. Zmrde. Já mi ještě nepustím. Šašku jeden. Ty králo. Tam nic pistolí do nich, jo. Kámo, to si dělaj prdel, já mám mít...
Kámo, já mám jít do ní, na ně z pistolí. Kámo, děláte si kozy. To si fakt ze mě děláte kozy. Kozy, kozy. Kámo, dám jít na ně s pistolkou. Tak dobrý, no. Normálně, osvát labrat. Já, prostě pistolka nic víc. Kámo, jak? Ale jak to máš prostřílet? Kámo, tak co ti je? Kámo, tak co ti je? Jak to mám udělat? To jsou střelci, kámo. Cyrus the Grey. Takže musím tady doprava, dobrý. Do break roomu. A pole stavy zmrdí. Do první přijde, ten dřív chcípne. Hovno, počkej. To skoro je neprůstřelný, ne? Kámo, jak ho mám zabít? To skoro je neprůstřelný, on mě trefí přes neprůstřelný sklo. Hej, kámo, co ti jebe? Kámo, co ty hře mrdá, takže on může přes já nemůžu na něj střílet přes to neprůstřelný, a on do mě, jo. Ty vole, no má čípky. Čípky, čum, kámo, kde je ta ještě prasklý? Tam se někde ještě prasklá dírka. Čum, vidíš to? My trefíme přes třem plus, vidíš to? My to trefí. Jsme přes to sklo. Což jako nechápu docela. Jo, tady, to ještě díra, aha. Jo takhle, ona tam byla džuzna. Hele, Price, jsi pěkný blbec, jo, ooo. Ne, pojď, tady to potřebuji. Ty vole, co? Kámo, tak to seš úplný odsaz, ten Praj se bojí, kámo. Hlavně, že vousy a klobouček. Šampion. Ty píče, to je zabiják, ten Price. Zmrdina, chcípněte tam všichni. Nevím, kde jsi, kdo, vypadni, zabiju tě. Hej, Price, ale dělej něco, čum, co dělá? Čum, co dělá? Čum na něj, jako tam řeže, čum na to. Až teď. Ty vole, Price, já bych tě zbyl jak psa. Ten Price, to je ocas, ty vole. Tak to beru kulomet. Já nevím kudy. Je tady. Ty vole, já nevím, že to byl civilista, já to mám vědět, já nevidím, já moje nepoznám civilistu. Můj vypadal jak ten Uzbekistánec, nebo jak se jmenuje, Juju. Juju, nevím, jak se jmenuje ten debil. No, že to jsou už tak nás, čum. Tak co ty budeš zkoušet, ty si myslíš, že se to trefím. Pojď, ženská. Budeš mě fintit, ne? Pičo. Jak mě trefil? Kámo, já nevím, kde je to ochranný sklo. Kámo, jak tam vidíš, že tam je ochranný sklo? Kde je? Hej, hoši, poznáte někdo ochranný sklo? Kde a kde není? Já ho nevidím teda, já jsem slepý jak vandrák. Kámo, jak to mám poznat, který je ochranný, který ne? Co je dobrý, Šandor. Dobrý. A nepoznám ochranný, kde není. Tady teda není už. Zmrdě jeden. No, pojď zpátky. To je zmrďák, ty vole, mi svědí záda. Z tebe. Hajzle jeden nemen. Tady ty vole, to je mrtkoška. Oni jak tam lezou úplně rychlý jedna rána. Kámo, to je hustý, kámo, na dvě rány, ty vole. Ta hra ti nedává víc jakoby tu ty vole dvě rány a jsi mrtvej. Jedna rána z brokovnice, kámo. Prostě na jednu nebo na dvě rány jsi mrtvej, kámo. Na tohle, tyhle ta obtížnost je hustá jak svině.
A dá se to, se otočím, já to otočím, kámo. A budu... Jsme na svůj YouTube kanál, kos. Ti dám, vole, budeš na ní šát. Ještě jednou tě uvidím, klikni na ten odkaz, to bude zase nějaký pářky. Se pojďám na ten tvůj odkaz. Co to je, Hunger Games? Vzhledem k provaze se simulátor Hunger Game považuji, že nejstarší 13 let, méně než 13 let. Hunger Games? Počkej, tady je ochranný sklo, tuším, co děláme, a trpka. Ty vole, on, to je takový debil, kámo. To je takový blbec. Kámo, to je vůl, kámo, ten, fakt ty vole, ten, je tam k hovnu. Jak se jmenuje ten feťák, co tady se mnou je, ten Price. Jmenuje Captain Price, hej. Oni, že Price úplně zabiják. Jmenuje Pac-Man celý, všech dílů, hej. Přitom úplnej kokot. Co je do piču, spadni. No jasně, no, zní vole. Já vím, že se jde coverovat za ty skla, ale... Ale tam hozej granáty, víš? Taky nemůžu. A co ty tady stojíš? Jsi na půdku. Co dělá prděl, ne? Kámo, 3-1. A jako toho čtvrtýho nezabiješ, ne? Čistý. Ty vole, to je šílenost. Váka, 47. Pojď. No, čum on to vyrazí, čum. To vypáčí, bum. Ty pičo, jo, oh, ty vole, kámo, jako sundá tím páčidlem, ty kráso. Kámo, ty jsi řezník, ty vole. Ty řezník, ty kokos. O, oh, tady to beru. Tady to bych si i vzal. Ty tady šašku jeden. Tady nevidím nikoho, kámo. Oh, oh, ty pičo, tak tady to beru ještě lepší. Jsem sniperovat. Jo, jsem tady. Te hajzle, vole, vlk. Jo, tady to potřebuju. Jo, je to dobrý. Počkej. Drž hubu! Teď.
Yes. No a co teď jako? Jo, tady to. Ty vole. No. Captain, the ambassador is down, but I can lead his assistant to you. Do it. We need the key card. Hello? Hello, can you hear me? Hello? Что тай то кам? Stacy Davidson. Just do exactly as I say. Ты будешь мне навигировать на тайту. Борку. Take the ambassador's key card and move to the door. There's a cart by the door. Stay low. Yeah. Pillar, that's the fucking butcher. I don't know. Jo, to vím, jak tam udělat. On bude mlátit, ono bude mlátit po celém tady tom, vole, kanclu. Teď pojde doleva, no, s ním to mi bylo jasný. Je úplně postižený. Teď musím počkat, až on přejde sem, on půjde tady na tu stranu otřískat zase. Jak trubkoš. Teď půjde zase doleva. To bych mu dal. To dá. Continue down the hallway. Hide by the door. Hezky, ty vole, jdeme dobře. Ty piču, kam teď? Move to the cubicle. To nestihne. Nehýbej se, ty krávo. I want to go home. We'll get you there, Stacy. You're almost out. He's gone. Go to that cubicle now. Ty vole, pojď sám. All right, next cubicle. Nestíne. To je svině. Já jsem tam věděl, že on se otočí. Já jsem to úplně věděl, že on se otočí, ten zmrt. Úplně jsem to čekal, že on to udělá, jak tam půjdu chtít jít. To je takový kunibát. To je takový chcípák tady to, dobrý, ale dobře, že jsem tady. Mrcha jedna, ty vole, plesnivá. No, jsem se může skovat. Třeba kde seš, ty budeš tady teda, jo. No a čumek ten zmrt. Dobrý, teď se tady hejbne, dobrý, takže teď půjdeme tudy. No, půl tamhle se to přeměnit. On je kde vlastně, on je tamhle. By to mohlo dát. Kam je nějaká kamera? Jo, počkej. Hide by that large printer. Now use it. Back up. Tady, ty krávo. To je feťačka, vole.
Ona říkám, ukazují tam, ne, ona, já se musím podívat na toho fréra, jak je pěkný, jak má pěkný kalašníkov. Musím se podívat na něj a bum, a dostala si headshota, jsi tak pitomá. Moje pěkný kalašníkov máš. No a sem půjdeš, jo? A makej už, dělej, nebo dělám bombu. No a dědi, máš štěstí. A dědi. To je ono, je to tam. Hezky. Hotovo. Ty vole, čupka jedna blbá. Je to hotový. Tak jdem. Pokračujeme dál. SAS. SAS. Tady podle mě něco bude. Hovno. Jo, to jsou ty, to jsou mý kamarádi, Hadír. Let's get down. Hajzle. Vrku jeden skurvenej. Co? Co mám dělat? Dej mi tu kartu. Dobrý, a vypadni. Ty pičo. Mám jeden. Ty vole. Já nevím, kde je se mnou. Jak mám poznat, kde je se mnou, kdo ne? Tady běháte jak šílenci. No jasný vole. No praj se na zemi. Vidíš to, ty trubko, kdybys tam nechodil. A ty on se nechá zabít. Kokosku, to je šílený. Hele. Jela. Ještě tady ta mise, kámo, teď budu snajpřit, hoši. Tady to bude rakovina roku. Hoši, tady to víte, co to je, tady budu snipit, kámo, jak svině. Kámo, teď to je o snajprech, jak kráva. Ty vole, to tady ta mise, ou. Tady to bude těžký teď, jak pes, ty vole. Tady budu muset, kámo, střílet a střílet a střílet snajprem, ty vole. Jak dobytek. Jo, tady to potřebuji. Tady to budu potřebovat teďka, kamaráde. Co děláš, trubko? Tak, tady to budu teď potřebovat. Jo, já jdu na střechu. Roger, souhlasím, nebo jakoby. Pičo, ale kudy se leze na tu střechu? Musí být někde schody, ne? No, join the fara v rooftop, jo, aha. Ona ta rooftop je až támhle. Teď to začne, teď začne snipo. Sniping, vole, productions, ty pičo, to bude tvrdý jak kráva. Uf. Je to tady, vole. Military age males. Unarmed. Stay with them. Two more. Father. They're messengers. Look at our way. No bueno. No bueno, kinder bueno. Something's got him spooked.
Dva a víc, ty vole. Fighters, they're here for us. They're moving on us. Oh, už tam něco se děje. V 11 hodinách, jo, tak to je tady. Sergeant, fire a flare from the launcher on the roof. Yes. Fire in the hole. Už to jede, va. Got movers back in the field. Engage, engage! Ty pičo, kámo, tady teď keští jak svině, to si pamatuju, ty vole. Tady ta mise je dobrá mrtka. Ale dá se to, jako, není to takto, ale musí se hodně skovávat, kámo, furt klečet, vstávat. To bude o tomhle, jenom o vstávání a o klečení. Vstávat, klečet. To easy, já jsem pro gamer, no já vím, že to je easy. To easy, já jsem pro gamer, normálně, hej. To seš ty, kokosku, já nejsem žádný pro gamer, já jsem průjem roku, vole. To mi říká. Ty pičo, teď jsem dostal. Kam hned musí chcípnout? Hej, tak co je? Mrtko. Fire in the hole. Ty vole, jsou tady. To je čurá, mě trefil. Ty vole. To je zmrt. Jo. A není to tak hrozný. A oni už je to, ono se takhle posouvá po těch vlnách, aha. Jeden, druhý, ty pičo. Nejlepší je, vole, že fakt jako dostaneš dvě rány, vole, a už musíš se skovat. Jako já se tady moc nezastřílim, no. Tady se, kámo, vůbec nezastřílíš. Ty dostaneš prostě dvě rány a jdeš do piči. To je na tom docela to... To je na tom docela takový mrtkožský docela, ještě tak řeknu, že fakt jenom dvě rány a jdeš do prdele. Dude more. Aha. Já bych to potřeboval spíš. No ale se na dvě rány jdu, vole. Chtěl by ty pičo, mé tangy, jsem viděl správně. No prostě dostaneš, kámo, dvě úplně a jdeš do prdele. Jsi jít vyhonit, vole. Je docela smutný. Poslední.
prostě kámo, ty pičo. Trucks moving south far into the field. Copy. Probably get the fuck out of Dodge. They're repositioning. No to bylo jen tady to jo, easy. Šlo jenom prostě, musel si jenom vydržet ty tři várky. Launch mortar, a jo to jede, vole. Ty kráva, už to letí se. Posrali, ne? Kámo, to si dělaj prděl, ne? Kámo, ty vole, že on tam lítá mortár a ještě ti tam jde do toho, ty vole, to. A ještě ti tam jde do toho tady ta píčovina. No tak to ses posral. Ty krávo, to je šílený docela, no, jako až víc trošku. Se stahy, čo ty kokot. No já vím, že get out, vole, ale... Kámo, teď ani nestačím slíst? Docela vychcaný, ty vole. Ty pičo, jako docela rychlý, jako tak musíš fakt rychle. Rychle dolů, no. Kam, jak se tam... Ty úplně drtěj, kámo. Zmrdě, vole. Jsou tady, kámo, já nepoznám prostě svoje, hej. Ty vole, jak mám poznat je a ještě svoje, to si dělají prdel, ne. Kámo, jak to mám vidět, ty vole, jak to mám vyznat. To nevyzná ani pes, ty vole. Já musím couvat, musíme se stáhnout. Pičo, pojď. Kámo, to si dělají prděl, jak to mám vidět, jaký Shakespeare, mě nezajímá Shakespeare. Tady do toho dá Shakespeara. Jsem štípek na krk možná tak, ne. Shakespeara. Ty vole, Mikey. Tak to je docela hustý tady to, no už. A my se pojďme za polovinkou hry. Kámo, já si nevidím tam. Kámo, já prostě nevím, odkud to zdoje. Já nevím, prostě odkud jdou, kámo, oni tam nalezou, ale nevím odkud. To je nejhorší píčovina tady to, jako kámo, že nevíš odsud, ty vole, odkud jdou ty kokoti.
No, už jdou, vole. Pičo, vole. Kámo, já nevím, oni nalezou jich tady prostě báry jich tady je, ty vole. Kam jich tady naleze prostě 50 třeba. Prostě nevím odkud, jako jak to tady máš postřílet. To je prostě ještě vole úplně hrozný. Ještě horší jak svin. A tak zalez, já potřebuji nahoru, ale. Ty pičo, dostal jsem jednu, vole. Máš si lehčí kára. Kámo, já nevím, ty vole. No ještě chci dát to GTAčko, oši. Tam ještě GTA. Ještě jednou to zkusíme a zítra to dojedem. Tady tu misi. Ty pičo, to je prostě, vole, jako šílený trošku, tady to. Jako docela píčovinka, no, tady to. Že tady mi vleze ta kráva, vole. A se to budu hlídat, vole. Jsme si prostě na nějakou taktický flag, yes, tady ten třeba. Chci musí sem chodit. Po várkách. Tref, ty vole, už. Kam on netrefí prostě, on tady kolem něj projde, vole. To není dobrý. Ten price, kámo, je úplně na hovno. Ten price je k hovnu, mé. Nejhorší boják. No vidíš, to dostal si do těla. Díky za to. Mé, dostal jsem ostřel, mé, do zad, čum. Debila, protože to debil. Jsi dostal do zad, no. Dobrý, je to hotový. Kámo, úplně jsem to udělal, ty vole, ale díky tomu, že jsem si našel flag, ty vole, dobrý. Chudák, kámo, no ale tak nemá tam co dělat, když je debil, víš co. Já jdu udělat s blbcem. Je to exot. No, no, ale dostal přes piču. A dal jsem to. Fakt to není, jako není to úplně tak hrozný, ale ty vole. Prostě, kam musíš si hledat místa, no, musíš hledat svoje flíčky. Co to je, ty pičo? Jo, to tady to, kámo, to je ten. Ta laserová, jak to tam budou bombardovat. ASAP, Rocky. Jdem, ASAP. No, pojď, pojď, Farah. Jdu nahoru, dělej. Dělej, ženská, jsi pomalá, vole. Šum. Tady bombardujou, vole. Čum. Kámo, tam něco tam ještě je. Tam ještě někdo je, ty vole. Dělej, dobře. Splash.
own vehicle across the field. A civilian? Or a car bomb. It's headed our way. Are they armed? No visual. Co dělá? Kámo, co udělal, jak tam projel? To je střelec. Co teď? Ale už, co se děje? Tyvo. Vypadně, udělám bombu na krk. Ale jak to mám asi střílet, ty trubko, když tady... Kde? Kam jak tam si něco vidět, já vidím úplný hovno. Jo. A vy zmrdí, vole. Pičo, mě tam vybouchá. Čekaj, mě zastaví. Vypadně, nebo ti ustřelím prsty. Ježu piči, mám to. Mám achievement. Kde se to dělá? No mám achievementy. Kokosku, já jsem normálně, fakt, já jsem strašný terorista. Když tady je pode mnou, ty vole. On nemá náboje, hej. Kámo, co to bylo? On do toho musí dát pěstí, hej, do toho. On do toho musí dát facku. By byl dobrý. Jako nemí to nikdo trefit, hoši, jedno z té trubky. Kde je zase? Zase. Ty vole, ne, já nemám, já už nemůžu házet, dobrý, škoda, já se nevěděl, já už nemůžu házet. Je škoda no, tak už nemůžu střílet, nemůžu sypat, musím jet ručně, zbraně. Ručníky. Jsme teda ručníky, dobrý. Jo, můžu? Nemůžu, musím jenom sniper. Jedna snipa. Kam, kde je ta druhá? Kámo, co to je, mé hoši, vy mě nekryjete, vy prasata hnusný. Všechno dělám za vás. Kam oni mi nekryjou, serou na mě, zmrdi vychcaný. Kam oni mi nechtějí krejt, ty vole. Mě prostě nepokryjou. Oni na mě prostě serou, kámo, prostě jsem pro ně jenom pleb. No jasný, on se tam mu trefí, tak to seš mrt, tak co ti je, kámo, co jsi teď udělal, smrdíš prej, jak proto no, jak pronto, čum ale kámo, týpek mě trefil, hej, to
To je jiný pogánek. Kam oni mi trefěj, oni věděj. Oni trefěj, kam oni vědí, kde seš. Hlavně, že nějaký Bernard Montgomery. Normálně udělám mu díru jako Montgomery. Mu provrtám hlavu jak Montgomery mu, hej. Teďko, no, už jsem se nasral, už mi začínáte pěkně srát, vy zmrdí. Jo, ono tady se můžu skovat. Tak pojď, agresivní čas, jo. Hlavně kdybys měl aspoň to, šešku jeden. Druhý. A ten třetí. Kámo, kde je ten třetí, kurva? Já tam nevidím toho třetího, jaký Hamilton, Alexander. Hamilton, já znám jenom Lewise Hamiltona, ten jezdí Formule 1. Já znám jenom Lewis Hamilton a ten jezdí Formule. Takže nevím, co tady dělají Formule, hej. Call of Duty. Jaký Hamilton. A ještě někde prostě nějaký mrtkoš. Nemůže, jeden a jeden nula. Dělej. Jeden. Druhý. A kde ten třetí, vole? Kamo, já prostě toho snajpera nevidím. Já nevím, kde je. Kamo, já prostě toho snajpera nevidím. Tak buď jsem já slepej, nebo já fakt nevím, ale on mě vidí, vole. On mě prostě, ty vole, ty mrtko, jedna skurvená, ještě jednou tam pojedeš do té rány, tak ti mám mrdnu a pojedeš z okna. Tady je, čum. Hajzle, vole. Plesnivej, vole. Už zase. Čistím mortáry. Mrtvej. Mrtvej. Cípni ti říkám. A potřebuji pěkně srát, kámo. Potřebuji teď pěkně se vysrat, hochu. Já potřebuji kadit, vole. Teď úplně to hovno mi roztočilo v obrátky. Ty vole, tam bouchá, ty vole, nevím, vole. Jako dobrý fatality. Tam spadnu a chcípnu. Jo, vydrž ne, jenom to dodělám. Co? Já vím, vydrž. Ne, to jenom dodělám. Ty vole. Kámo, já nevidím, ty vole, škoda. Tak to uděláme zítra, hoši. Jsem zvědavý, odkud půjdu, ale asi tady odsud. Podle mě, no vlastně. Takže zítra, hoši, pokračujem tady odsud. Pokračujem tady odsud. No, kde jsme, už tu, ale už docela hranec misí. Jsme v sedmý, OK, takže sedmá mise, hoši, jsme skoro za polovinou.
Takže tak, chlapci, takže zítra. A ještě něco zkusíme. Počkej, vydrž kokosku. Co uděláme rychlovku? Zavří aplikaci. Děláme jenom jakou rychlovku, abys měl radost. Děláme něco rychlého. Ty jenom něco rychle, kámo, ukážu, odpadneš. Děláme to rychle. Dělej, těch potřebu. Tak, to je ono. Čum a jdem na to. Čum, kámo. Odpadneš. Čum, kámo. Resumé. Kámo, už jenom tady to, jak to vypadá, hochu. Čum, ten pogánek. Čum a jdeme. A už to jede. Hochu, tak grafárna. Odpadneš. Čum to na tu grafiku. Teď se to nenačte, ne, už. Čum, kámo. Čum, kámo, ta grafika, kámo. Čum na to. Kakasku, ty píčo, kámo, to je, kámo, taková pecka, hej, čum na to. To je 60 fps, hochu. Hochu, no mé orgáže, ty kámo, už tu budem pařit, hej. Já to chci, kámo, čum, a teď se dívej, kámo, čum na ten výhled. Čum na to. Kámo, ty kokos. Čum na to, hochu. Tady to normálně... Ten takovej, takovej, jak bych řekl, ochutnávka. Po Call of Duty, hoši. Hoši, to je po ochutnávka, ona po Call of Duty, ty vole, ale těch 60 snímků. Ty vole, to jede, hochu. Čuma nahoru, a teď se koukej, kokosku, nebo odpadneš. Čum ten pohled. Na tom Miami, kámo, mě odpadneš teďkon. Čum, to ti ukážu. Teď se posereš. Čum na to. Čum, kámo. Kámo, čum na to pobřeží tamhle. Vidíš to, kámo, to pobřeží, ty vole, kde krásně vidět. Ty kokos, kámo, čum. Ale dneska, že nejde ta kamera už víc dát, já nemůžu víc, prostě nemůžu to natočit. Ale čum na to. Já možná něco zkusím. Co zkusíme? Já vím. Kámo, čum na to. Kokosku, teď se koukej, kámo. Čum, kámo, jak to vypadá. Konec, kámo, konec. To je prostě konec tohle. Ty pič. Čum na to. Kámo, prostě čum na ten pohled. Kámo, to je prostě, to je, těším se, kámo, jak, já taky, já se těším, až to začnu streamovat. Tak jo, hošani. Tak já vám všem dnes děkuju za stream, kámo, z toho s, jak to budem hrát, ti říkám taky, kámo, jsem úplně celý vystříkaný, jak svině. Hlavně já fakt, co zase, ne, proč to nechce tady to, kámo. Yes. Takže takhle. A to vlastně ani nemusím vypínat. Počkej. Ale říkám ti, kámo, mrdíčka. Jinak lidičky, já si to ještě trošku přenastavím ten stream. Protože jsem zjistil, že je to fakt jako lepší takhle. Teď za mě dneska to, kámo, běželo úplně líp než předtím, jako. Já jsem tam viděl ty rozdíly už jenom v těch 60 fps, že už mi ten komp to. A hlavně i ten obraz byl trošku čistší. Si myslím, jakoby, že nebyly takovým šumění. Takže tak, hoši, zítra pokračujeme v Call of Duty, lidi, za polovinou hry, hoši, jako za dva streamy, podívej se na YouTube, kouknu. Až to, ale v soukromí, protože já teď musím pustit svoji přítelky, nebo ona bude hrát FIVem, takže jakoby bude hrát prostě RPčko, jakoby RPit, GTAčko a tak. Takže hoši, ty kokos, těším se na zítřejší, kámo, Call of Duty. A těším se, kámo, až budeme mít nový emoty, hlavně profesionální, už lepší, kámo, emoty. Já už mám vymyšlený, hoši, takže už to bude konečně vypadat. Zase nějaký krok furt dopředu, což je lepší, že jo. Ty stream potom líp vypadají, líp se lidi vracej. Takže tak.
A zítra, kámo, možná se dostaneme, možná bychom se mohli dostat trošku před konec už Call of Duty, kámo. Uvidíme, no. Těším se, jako až to dropnu, ten realizm jak svin. Takže jo, hoši, užívejte zbytek dne. Já se jdu přesunout obyváku a zítra zase na streamku se uvidíme. Čus, bus, autobus. A bude ještě delší ten stream zítra, hoši. Věřte tomu, že zítra bude delší ten stream. 4 hodiny a díl. Jo? Abyste to věděli. Nebude to jenom 2, ale zítra bude 4-hodinový, kámo. Takže možná zítra dáme Call of Duty dohrám. Čau.